protože se chceme každým rokem vracet k ještědu, nejenom při těch kulatých výročích, tak už tady zase několik vlastně týdnů, v podstatě od začátku roku s těmi partnery připravujeme na 20. září zase letošní oslavy ještědu. Letos to bude název Den plný klaunů, nebude samozřejmě tak rozsáhlý ten program jako při tom kulatém výročí, ale věříme, že ten program bude v mnohém, zvláště pro rodiny s dětmi, ještě bohatější, protože je připravena vlastně cesta už od stanice tramvaje až Klanovce, kde by měly být různé znalostní či pohybové aktivity připraveny pro děti, regionální výrobci, tak, aby ta cesta jim rychle uběhla. Po cestě budou moct plnit úkoly, které potom samozřejmě budou vyhodnoceny nahoře na ještědu. A také ten program na ještědu, kromě toho těch tradičních sudařů a autoveteránů, kteří by si to nemohli nechat ujít, tak bude především laděn na pouliční divadlo, na chůdaře, na prostě takovou zábavu, která bude moci probíhat jak venku, tak i uvnitř, protože samozřejmě ještě ta počasí, to je vždycky velký otazník. Jinak máte tam zase bohatý přehled partnerů, protože všichni byli nadšeni z toho loňského roku, takže zase dopravní podnik otevřen, tramvaj, zapojení muzea, galerie, zapojení historických autobusů, Bovera klubu. Věříme, že to bude zase zajímavá akce.